Ahoj, jsem Maki a vítám u dalšího Robloxu tady s Pandou. Čau. Dneska tady máme po další době zase simulátor, jmenuje se to Roblox Simulator 2, už to dokonce je. A vesměs, zatím na co jsme přišli, jo? Vy sbíráte koně tím, nebo peníze tím, že přesto chodíte. Takže takový nekonečný simulátor chození. Víte, simulátor chůze. Vlastně jo, je to simulátor chůze a vlastně to je tak praktické, že tam nemusíte klikat, nebo chápeme se, klikat cokoliv a prostě jenom chodíte, teda blbý je co, tak vám, když vám to bere nějaký hráč vedle vás, že jo? Vlastně nevím, o čem tu mluvíš. Já si teďka mám hatchnout dvě vajíčka, tady za 100, tohle je za 140, Benda už jede za 140, jo? Jo, mám už 3. Jako, asi se nedivím, protože co si budem 100 nebo 140 je fakt malý rozdíl coinů. Takže já mám vážně jenom psy. Sakra, už nemám 140, musím něco sebrat. Dobrý, už mám. Ale tady mám nějaký quest u toho týpka, si zajdi k němu a dostaneš toho nějakýho jeho peta. Takže si za ním zajdi. Ok, běžím k němu. Nevím, něco 500 Robux, že mám prý, jako mám dát jako tady nazbírat, takže... Ok, tak to není tak složitý, vlastně za 5 kilo se mi i dostaneme dál, takže když sebereš 1000, můžeš jít dál. On je jako, že já už mám přes 1000, ale ten quest podle mě od něj ještě nemám. Podle mě jako, že 500 opravdu reálně musíš nazbírat, jo. Takže... nevím. Vydři duch. Jo, asi jo. Můžeš mít maximálně 4 pety, koukám. Jo, já jsem šla už dál. Já už taky můžu, protože taky protože, běžím. Máme tady dokonce nějaký obíčko, při kterém asi očividně můžete teda něco získat. Očividně ano, je to něco jako na způsob. Pet simulátoru, vážně už můžu jít dál? No, je to jednoduchý, no, celkem. Což na jednu snadu, buďme rádi, ne? Jako jo. Pokud chcete mít nějaký fakt extra rychlej simulátor, budete to mít v popisku videjka. Protože zatím to tak vypadá. A je to celkem takový, řekla bych, že odpočinkový. Nemusíte nic moc dělat, jako extra hodně. Tady potřebujeme 8,5, ale už si něco taky pořídím. Protože to stojí jenom 700 pade. A celkem jednoduchý vajíčka, jednoduchý, hodně jednoduchý petí, mám taky pandu. A vlastně je to takový hodně jednoduchý. Takže jako, za mě... to fajn, takový jako odpočinkový, no. Mám lišku, ano, přesně tak, jak Benda říká, odpočinkový. Tak, rovnou si to ekvipneme všechno. Jak si ekvipuju ty nejlepší? Máš tam takový jako zaškrtnutí. Equip best, ano. Krása. Máme i dokonce i dárečky, dokonce jsem získal jeden rebrt. Jo, já taky, no, trošku mi to zarazilo. No to teda takový neobvyklé, Venou šel dál, tak ho musíme dohnat. Samozřejmě tady máme Golden Machine, ano, skopírovaná, ale to vůbec nevadí. Fakt hodně dobrý. Mám hada. Hada, já nevím, vlastně se vám ani jako moc nevyplatí si kupovat nový pety hned po každý, v každý jako tý zóně, kvůli tomu, že můžete jít dál. To je pravda. Ty mám 44 litrů, to je šílený. Tak to se musí ven donechat. Tady je fakt celkem jako kruto přísný vejce. Jo, vypadá velmi dobře, no. Ale já nevím, já ho kupovat nebudu, když už můžu dál. Já ještě teda nemůžu dál, mám polovinu jenom. Já tady chvilku skejsnu, ale to mi vůbec neletí, aspoň to jsou kujiny jenom pro mě. Zmetku, tak to mám se vrátit? Ne. Rozo. Joha, protože ty jsi tam přišel přes ten lucky block nebo něco takového a získala jsem z toho ultra jako hodně peněz, jakože fakt mega hodně peněz. Takže jsem tak mohla jít. Mám legendární kaktus. Kaktus. Já mám teda pavouka. Ale pavouk je taky dobrý, sice tam jsou jenom vlastně dva na výběr, dva pětí. Hoverboard. K čemu ti tady bude? Rychlej, no tak ten hoverboard je úplně k ničemu, protože nepřejíždíš potom přes věci. Takže se ti nevyplatí. Jinam pokud chceš být třeba rychlejší, no. Jo, vidím, taky už jsem to dala pryč, fuj. To bylo nepraktické, velice nepraktické. Dobrý, já už teda... taky můžeš. Teďka už můžu. Vážně tam dojedeš, vážně. Jo, budu tam rychlejc. No tak! Počkej, já myslím, že to je nějaký portál, a ne že to. Máme tady teda vodní. Vzala jsem vstát. Vodní, tady si možná asi peta kupovat nebudu, počkám si asi až na tu další. Ale hezký rybičky to jsou. Jo, tak koukám. To je insane. Ty, a tady už ale potřebuješ 400, což už je jako dost.
Třeba právě s těma petama to půjde líp, no. No, možná... tak jako je to lepší než to moje legendární kaktus, takže jako beru to. Dobrá, tak kouknem na to, kolik mají. 32, aha, tak to chápu. Vlastně o 10 víc, než má můj pavouk, klasický, osminohej. A vlastně tady hodili šestinohý, jo, takže vlastně pavouk to není, ale dobrý. Vlastně je to jak hmyz. Vlastně ano. Z pavouka udělali hmyz. Teďka nevím, kolik jsem koupila těch vajíček. To nevadí. Oh, já mám žlutou jednu. Aha, ty máš dvě. Cože? nic, rozhodně ti nezávidím, že máš žlutých rybiček víc než já. To je dobře, to bys totiž neměla. Škoda. No, jdu se pát na spin, máme tady jeden, ne, no more spins left, těch, kterých tam mám jeden, prostě nějaký divný. Tak nic, já jsem si myslel, že možná dostaneme nějaký spin a ono prdlajs, ale vlevo mám nějaký ten dáreček, takže to jo, tam vezmu. Jo, to jsem si už taky sebrala. Můžu si vzít dokonce i nějaký ty poťáky, já je rovnou asi teda rovnou hodím všechny. Já jo, jsem si taky špatno. Říkala, že bych si tam dala vlastně všechny. Jo, já jsem rychlejší. Maximálně na ten lucky, jo, tak je to na 5 minut, stejně si hned zase budu něco kupovat, tak je to jedno. Já jsem v další lokaci. Ty vogo, já ještě ne, jo, teď už jo. Běžím! Ek! Tak. Co máme tady? Tady máme za 11% delfína, který vypadá velmi pěkně. Oho, a kolik stojí to vejce? Docela dost, asi 90 tisíc. Ok, tak třeba dvě vajíčka by byly fajn, kdybych si koupila. Jo, aha, vy tam máte znova ty fišky a budou mít stejnou hodnotu, nebo jinou? Ne, mají stejnou hodnotu, tady se ti to vendo nevyplatí. No, bohužel. Pokud by si nezískal lepší fišku, jakože... Hele, co ta častka? Cívem. Tak vlastně se vám to nevyplatí. Jinak říkám si tady teďka jako ty ryberty, jakože můžu si jich dát až 10, ale já se bojím, že ale to bych jako opety neměla přijít, ne? Ne, nepřišla se, já jsem si dal ryberty, tečko, a jde to rychlej, ty kráso, ty peníze. To je, že já to říkám nahlas, proč já nedržím hubu? Aspoň víš, že to máš už dělat do budoucna. Jako, jo. Kolikže máš rybrtů, abych věděla? Tečko, já nevím, kde se dá koukat. Nahoře to máš napsaný. 31. Já 39. Cože? Teďka, když se tak vezme, teďka je to ještě jednoduchý. Udělal jsem nějaký quest. Nevím, kde se mají ty questy najít, ale to nevadí. Jo, možná u toho týpka jsem udělal ten quest. Možná. Ha, kouknem se, jdem na spawnu. A kouknem se na to. Jo, udělal se mi. A žádný opět jsem ale nedostala. Ono tam těch věcí bylo víc, že jo? Tam je pak spin 4x, jako fakt. To bych musela tady být jako velice, velice dlouho. Dobrý, tak já se vrátím zpátky tam, odkud jsme my přišli. Jo, aha, já už můžu jít mnohem dál. Venda asi už utek, bych typla. Ne, já jsem se byl taky kouknout právě. Ok, tak víte co, já jdu teda rovnou dál, tady bře 22 milionů, to už máme, jaký jednoduché. Sice asi teďka by se vyplatili možná si koupit nějakýho peta, ale ve výsledku si myslím, že se vám spíš vyplatí ne koupit pet, ale možná koupit rybrt. To asi jako jo, no. Takže jsem si koupila rybrt, už jich mám 54. Cože? No, hru za co? Jo, to šílen. Teda, takhle bys to neměla dělat jako. Už jich mám 62. Ne, dobře, ale... končím. Končím a jdu si koupit teda nějakýho teda peta, další vlastně věc, nebo další portál. Chápeme se prostě tam, co se můžete dostat dál. Stojí 9 milionů. Mám od legendární, zrovna jsem získala, očividně to vypadalo jako kosatka, nebo něco takového. Jo, určitě. Tak, dvakrát čark. Seberem ještě nějaký prachy, ať si můžu koupit ještě jednoho peta. Ať máme všechny teda 4 nový a jdeme dál. Oh, ten šárek je takový hodně roztomilej. Takový velice jako roztomilej. Já mám 700 diamantů, k čemu jsou diamanty? Nevím, teďka jsem získala nějakou včelu. Jo, taky. Ta je hodně špatná, ta se ti fakt nevyplatí. Škoda. Řekla bych, že ty džemy se ti možná vyplatí, jdeš dál nebo co?
No chtěl jsem říct, že už asi mám peníze, ale nemám, to je 9 milionů, jo. Je to 9 milionů. Asi ty gemy se ti možná vyplatí, já nevím, třeba kdyby se dělal godlovýho peta nebo tak něco. Jo, takhle, to je pravda, no. Ale žádný upgrade tu třeba nejsou, no, což je hrozná škoda. Zatím jsme nenarazili, asi pochybuju, třeba jo, třeba pak narazíme na něco. 9 milionů, už se blížím. Ale za chvilku si budu muset dát další poťáčky, protože už, jak to říct, no, už mi docházejí. Jo, se ti vůbec nedivím, nějaký za chvilku dojdou, no, což bude taky naprtnout. Lehonce, takže teďka sebrat co nejvíc a pak si to vzít. Kolik že máš těch rybrtů? Málo. A teďka 100. Ne. Tak kolik? Neřeknu. No dobře, nevím, 76. Ok, tak máme stejně. Já jsem teď úplně pomalej, jak jsem mi vypršel. Jo, ježišmarja, jdem si dát poťáč. Doprčit, já ten rychlej, my ale nemáme. Já ten rychlej nemám, já mám na coiny. No tak to je bída. Člověk si na něco zvykne, nějaký komfort a pak vám to seberou. Tak není to příjemný. Ani nevím, kolik je tady jakože těch zón, ale když se koukneme zevních tady jako v tomhletom prvním světě, jako, no jak to říct, ultra hodně. A dokonce je tady pak i eventovej Spooky Forest. Řekla bych, že tam asi jako najdete nějaký dobrý pety, nebo lepší rozhodně, ale pak záleží, jestli jsou sem na tuhletu lokaci, nebo jenom na tu spooky, na tu eventovou. Jinak já už mám 106 rybertů. Ty kráso, to si děláš srandu. Já 87. Venda nic jiného nedělá, než jenom kupuje ryberty, ne? Ano. Ty vogo. Tak ho zkusíme. Vyplatí se ti to, že jo? No jasně, zkusíme ho dohnat, ale to se mi asi už nepovede. Má velice, velice velký náskok, navíc když mi to tady se sbírá všechno. To je moje. Takový to, ne, to je lež. Ano, to je lež a je to jenom moje. Ne, moje. Takže tohle je vlastně taková, takový to v předbíhání za prvý rybrku, kdo má víc, a za druhý moje coiny. Něco takového. To slova, hrvačka voně. Jo, neumím si představit, kdyby nás tady bylo víc. No, nic, já jdu dál. Tak, já si jdu otevřít hezky nový vajíčko. Ježišma, co to je, mám jakou palmu. Otevři si nový vajíčko. Ježiš, mytický balónek. Ne, jenom 7,2%, tak skvělý. Tak to je super, ještě kousek. Trošku otravné, teď já to sbírat. Jo. Lehonce, už můžu teda dál. Mám dvě palmy, balonek a pejska, takže to vypadá úplně totálně jak nějaká scenérie. Ježíš, ta palma vypadá fajn divně. Jakože fajn divně. Vypadá, no. Aha, něco jsme získali. Já si teda... A teďka si říkám, vzít si rybrt nebo pety. A vezmem pety. Kolik stály? 8,90, ok. Tak aspoň dva si pořídíme, palmičku mám taky. Ty budou rozhodně lepší, druhá palmička. A pak teda nějak zase vylepšíme ty rybrty. Ale vesměs je to furt to stejný dokola. Čím možná vendu na štvu? Čom to kdo má spít? Ty zmetku, kde jsi to sebrala? Získala jsem. Moje... Moje. Nebo koupila za Robux? Ne, je to tak. Takovouhle hovadinu. Takže, dostala jsem i džemy hezky, dáme si zase rybrtíkček, krása. Jsem ráda, že mám teďka ty speedy, takže můžu trošku vendu předeběhnout s těma prachama a zároveň vlastně s těma rybrtama, že ho můžu dostihnout. Ale vesměs je to furt to stejný dokola, takže vesměs nic jinýho tady asi očividně není. Jo, vypadá to na to, je to celkem škoda. Ale já jdu už dál. Venda si jde dál a já to tady spíš ukončím. Už mě nebaví se s tím dohadovat. Palmičky jsou krásný, máme krásnou kosatku, to jsem ráda, že Venda nemá. Ale jo, fajn, rychlovka. Záživný to asi na další dobu není, ale na to takový to, když nemáte co dělat a nevíte co, tak třeba tohle je celkem ideální hra. Takže tak. Mám věty, jo, ale... Ježišmara, to je hustý. No nic, my se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.